prezidentka ženských pěveckých sborů v Bulharech dokázala, že lidové zpívání je záležitostí hned několika generací. Věkové rozpětí vystupujících žen a dívek bylo opravdu široké. Na pódiu se vystřídalo 5 ženských souborů. A ačkoliv název akce zní Přehlídka ženských sborů, tou pomyslnou třešinkou na závěr bylo vystoupení mužského souboru z Valtic. Dambořice, Hroznová Lhota, Mikulov a Valtice přijeli do Bulhar podpořit folklorní tradice a utužit vzájemná přátelství. Dneska je 12. ročník zpívání ženských sborů, vlastně kdy dneska tady máme 5 ženských sborů a 1 mužský sbor a přijedou představit vlastně své písničky. Jednak z Podluží, ale máme tu i jeden zahraniční sbor. Kolik je vás v souboru a jak dlouho už fungujete v téhle sestavě? Tak je nás střídavě 8, 9, jak dlouho, no tak máme tam nejmladší, máme 16-letou holku, tu máme už od 13 let jejich, jo, tu uslyšíte potom tady jako v sólovém zpěvu a pak jinak tady jsou děvčata, 5 je nás asi nad 60 let a pak jsou 2 takové ještě z pracovního procesu. No a pak vlastně naše Světlanka tady taky jako to, že ještě mladá, ta je nová, jako od letošního roku máme 9. členku, takže je nás 9. Soubor byl založený roku 2000, byl pod obecním úřadem založený, ale od roku 2003 se zaregistroval jako národopisní soubor Hrozének. No a od té doby vlastně takto fungujeme. Tenkrát jsme měli tanečníky, ženskou skupinu pěveckou, pak jsme měli děti, jo, takže bylo to takové veselější. Bohužel ta generační obměna je i u nás, takže třeba dětí je málo, tanečníci už se povdávali, mají jiné starosti a ono už tedy k tomu folkloru se málo kdy jako vrací kdo, jo, z těch vdaných a ženatých chlapců. Od toho roku 2003 vlastně se obec přihlásila k regionu Podluží. Ano, do té doby tady byly třeba kroje, střídalo se tady kyjovský kroj, pak tady byl tady ten podlužácký kroj, jo? Ale od toho roku 2003 opravdu snažíme se dodržovat tady ty kroje Podluží. Po celou dobu doprovázela vystupující soubory cymbálová muzika Píšťalenka s primáškou Helenou Slavíkovou. Domácí ženský sbor vystoupil s pásmem plným podlužáckých písní, jako například Šohajku Zlá rada nebo Ulanžota na dolině. Devatenáct let funguje pěvecký soubor z Hroznové Lhoty. Na místní lidovou kulturu a folklorní tradice jsme se zeptali žen z tamního souboru. Ono to začalo už za Uprky, za malíře Uprky, který si tam zval muzikanty a zpěváky, takže tam se to tradovalo. A ono to bylo i za bývalého režimu, nebylo to tak mohutné, ale byly tam návštěvy vlastně Hroznové Lhoty a Sušice, takže oni to měli jako takové přátelské. No a u nás to začalo vlastně až po tom převratu 89. roku, kdy se dělali obecní dny a každý ten obecní den měl nějaké téma, buď to byla slovácká svatba, nebo to bylo mezi dvěma slunovraty, nebo vinobraní. Takže tak jsme jako pokračovali my. Kolik je vás v ženském sboru a co nám tady dneska zaspíváte? No, původně nás bylo kolem 20, no ale znáte to, děvčata už nekeří odešli ze zdravotních důvodů, nekeří už odešli tam z kam není návratu, nekeří jako manžele si to nepřáli, no a nakonec zostalo to zdravé jádro, je nás 9. S naším vedoucím 10. Měli jsme průměr věkový 68 roku, teď už máme 58, protože jsme pozbírali trošku i ty mladší děvčata. My zpíváme většinou písničky z Hroznové Lhoty a blízkého okolí, takže bude to takové to hroznolhotské zpívání a kolem. Dneska to tady organizují děvčata z Bulharky, jaký k ní máte vztah? Potkáváte se často na folklorních akcích? No, my pořádáme ženské sbory, už měli, letos jsme měli už 12. a děvčata byly u nás také na zpívání, tak na oplátku zase my jsme přijeli sem. Měla se. Když se k nám domů a
Zahraničním hostem byl slovenský soubor Sekulanky, který zde funguje už od roku 1970. Okolnosti vzniku souboru a jejich vztah k Moravě nám popsala skladatelka a vedoucí souboru Lídia Škublová. Učinkovali jsme zprvu doma na prknách domácích, no a potom náš okresenica rozjel taký medzi obcama takú súťaž Krása životu. Obce sa vyzdobovali kroje, spevy, no tak vtedy to tak ako to bolo v 70. rokoch. No postupne sme sa dostávali až na túto Moravu, no a my tu chodíme už 11. rok na Morave, oni zase chodia k nám, určité títo súbore. No máme dosť ako piesniček vlastných, 250 kusů domácich záhoráckých, ja ich skladám. Vzájemne radi spívame a máme také heslo, že kto veľa spieva, dlho žije. Co plánujete do budoucna? Máme natočené 4 CDčka a 9. měsíci v septembri budeme 5. točiť. Svěží vystoupení plné mladického elánu předvedly dívky z Dambořic, které byly také důkazem, že k folkloru mají blízko také mladí lidé. Ten, co se dojan, to je babi Jan. Ten, co se dojan, to je babi Jan. Propil gatě a jiboty, nechce se mu do roboty, není žádný pán, je to grobi Jan. Osobou, která stojí za znovu obnovením podlužáckého folkloru v Bulharech, je Jaroslav Švach, propagátor jihomoravského folkloru a umělecký vedoucí ženského sboru v Bulharech nesměl chybět ani na této přehlídce. Oslovila mě tady místní taková kulturní pracovnice Anička Valuchová, jestli bych tady mohl prostě něco udělat s dětskama první, takže založili jsme tu takzvaný hrozenek, který existuje do dneška, ale už ho teda nevedu. Pak jsme tancovali i s dospělýma, měli jsme i dospělý soubor, pak vznikl ženský sbor a já už jsem potom tady tyto věci vlastně předal, zůstal jsem jenom u ženského sboru. Já jsem hlavně rád, že poněvadž je to vlastně osídlená obec, že tady to podluží se rozšiřuje pomalu až vlastně po tu Palavu a že ten folklor prostě tady žije. Nakonec přehlídky se všechny soubory sešly na pódiu, aby společně zakončili podvečer plný lidových tradic a pěkných písniček.